tady jich je. Plentím. Hehe. Prostě RPGčka na natáčku. Já, oni to defuzovali, jo. To je jasně zlomec celý tým, že jo, teďka. Ježišmarja, bude objektiv. Ale náš tank je prostě na spawnu, ty vole, no. No, to je prostě škoda. Já jsem farmí killy, jo. On se prostě nehne ze spawnu, to je fakt píté. Prostě, no, klasika BF. Vždycky budeš mít v týmu nějakého takovýhle eventa. Vždycky. To má 12:0, že jo? Ty vole. Tak 12. Daj, dobrý nejist, ty vole. Dobrý, je to naše. Tak frajeři, že má 12:0, no. Já to budu. Dobrá, nějak tam bude, tak? Tady to se dobí hrozně pomalu. Co se dobí pomalu? To je takečko. No to je to dobře, no. Je tak granáty, že jo, ty máš taky pomalý. Jaj. Ty vole, odkud? Tady skrz ty dveře mě musí někdy vidět. Nebo ze zhora. A nemůžu couvat, proč se nemůžu hejbat? Já vím, to baví. Že tady někde hituje prostě skrz ty dveře tady někde. Se tady vpravo krámuje. Se budu muset zpátky absolutně co je pro munici. Jo, ale má ta stanice tady teďka není, tak... Já mám tam taky Pod Ačkem?
Tam jsem ji viděl, když jsem měl tu spavnovací mapu. Jsem taky neviděl. To právě nemáme jak dostat, že jo, ale... Tady mi to napíše Return to Battle Area. Já čekám jak řeknu, ty vole. Já tak jsem to prostě pobavil. Ale jak je to super, no. Nevidím nic přes smoke. Vůbec nevím, kde jsem. 20 ty vole. Ale musíme to tam poštou, já tě tam natlačím a musí nás tam mít prostě víc, tak tam pak to poštej ta pěchota. To se nedá nic dělat. Jo, já taky. Teďka, Tankem schovaný, jo, vole. no hele, teďka tady 8 lidí, no, to bylo potřeba, prostě možná chcípnem, ale... Ne, máš popravit, vole. Jak ten druhý? A jak to bylo jednoduchý, ty vole. Prostě to tam kušnou. Hele, ne, už tady máme tu stanici. Zprava, možná tě trochu pušnu, sorry, musím. Já vím, co to vypadá. Mina. Au, taky. Takhle velkou plnou bombu nemám. Jo, to byl dobrý push, jsme to dobře vymysleli. Já mám tanku, vole. Jo, počkej, zase něco nefunguje. Co to je? Do pičí. Já se zase posunul a nemám, teď to tam nevím. Já ji nevidím vůbec nikde na mapě. Jo, teď tady dostávám demo. Musí možná vzali víc těch inženýrů, no, teďka. Vůbec nevidím, ale odkud někdo mě prostě střílí a vůbec nevím. Zleva, tady hned v té ulici, co to je píkovali, a ještě před náma, no. Tak tam mina, Vaňo, je překročil přímo. No ty vole, ty na ní stojíš. Ne, mě prvná, no, Dobrý. Mimo střela, ono ti to nedalo damage. Teda proč, ale dobrý. tady jeden debil, co tady treba zabíjet, ty vole. To už to bude ještě nic RPGčka má. No. Co nepustím to zase na to Bčko prostě rovno, celý projekt. A jsem za tebou, že by tady dáme pěchoty dost a to pušne hned s náma snad. Jen taky, myslím. Jdu doleva pod té silnici, abych to když tak rozptýlil ty s RPGčkem, ona si cítím, že mám malo a... Fuck. Já jsem umřel, no. To už je hodně. Já taky, jsem dead. Kurva, kolik jich tam je, kurva. Už jedu. Mě musí trefit, ty vole. Já jsem náčku na tom barát. Teďka to pušíme ty z druhé strany, to až.
vozidlama s tam dostane. Tam to teďka musí vzít pěchota a zabírají nás zpátky Bčko. Dík tomu já se nepomenu, já jsem v mobilici. Tam byla mina, jsem mě natlačil. Já jsem měl na rozdíl. Já jsem nezdím. Aha. Já jsem se spal. Můžeme pokusit ubránit to Bčko tady, ale to Ačko musí vzít pěchota. Uf. Šlu opravu asi. Tam vůbec nejsem. Nice. Děkuji. Fuck. Fuck! I'm bleeding out! Medic! Ty vám 35-0, jsem cheater. A mina, a přijdu moje další. Ne. Akorát klikal jsem definitivně. Kurva. 38-0 a já umřel. Tohle go nakonec. Nice. To bylo hodně dobrý. Ne, nakonec mě zvednul, takže mám 38-0. Super. Hodně nice. Jsme top squada aspoň. Co intenzivní. To jsme, no. Top squada.